OK, čaute, idem si zareagovať na aký distrack od Zofa, takže mu dajte odber Zofovi za respekt. A bude toto, urobím ďalšie party, takže pre part, aby som urobil reakciu aj neho, tak to musíte mať dať 2 lajky. Dobre. To predpokladám, že nož, tak to... To je dobré. Ideš, Zofo. Jo, chcem sa k tomuto vyjadriť, ja akého neznášam celého srdca. Ja by som mu tiež spravil diss track, ale nechcem. Pretože neviem spievať, takže GG. Ale k tomuto sa chcem vyjadriť. Zofo urobil veľmi dobre, že urobil nášho diss track, takže potlesk pre Zofa, pretože fakt robí prehaj na to. A som na Discorde, takže ja viem, čo sa tam deje a píše, takže GG. Môžete mi kľudne napísať do komentárov, že či máte radi Akriho, rád si to prečítam. To je nechutné. Vážně se nestydíš? Má by se. Má by se stydět a má by se trošku zrozumnout, aby mal rozum. Aby se nad sebou aspoň trošku zamyslel. No. I kdybych ti to celé zopakoval ještě jednou, tak by ti to bylo zase úplně jedno. Jsi namyšlený a to, že si myslíš, že nejde za ruku s namyšleností zamilovanou cestou. Ty jdeš za ruku s nechutným zoofilem, já jsem si CZOFO, ale ona ráda jen zoo. Pamatuj se svým dětským publikem na streamu, nemůžeš dělat ty skurvený kurvě kurva promo. Dám zub za zub, klidně vydal oko za oko, kariéru za kariéru, tak co ty na to? Soudil jsem už podle obalu a měl jsem pravdu, no. Tak jsem si ještě přečet, co sej za skurvenou sračku. Dobre. Keď snad každému streamu doneseš flašku. Iba chcem povedať, že Zofa trošku by to mohol bez tých nadávok, ale viem, chápem, je to diss track, takže... Super motivace dětí porno, no a taky chlastů. Za to, jak mi si vzor zasloužil bys To by si zaslúžil. mě člena a díky za tvoji 20. To sú 2 kg. Ale nevadí. Můj content není určen pro děti a Discord to samé. Super, že říká, že to není určené pro děti, ale děti na to pořád koukají. No ale to je potom jejich volba. Je to jejich volba, to máš pravdu, ale v 8 letech se děti nedokážou uvědomit, co je pro ně špatné a co je pro ně dobré. Na tebe nahlíží jako na vzor a proto všechno, co uděláš, budou chtít dělat taky. Pokud se jim líbíš natolik, že dojdou na tvůj Discord, dělí je jeden klik od toho, aby se dostali do růmky s pornem a hromady dalších nechutných To je nechutné prostě, Akriho. Odpovědnost ty ale zdaleka nemáš. Zamysli se nad tím, jestli bys chtěla, aby tvoje OK, takže toto je konec videa. Nezabudni na like, odber, zvoneček a čau!